Pozval jsem youtubery, aby se postavili ty nejlepší bunkry, ale něco se mi pokazilo a někdo postavil jadernou bombu, kvůli které způsobil padání asteroidů a ten největší výbuch. Dokážu tomu zabránit, like a odběr a jedem. Čau, čau, hoši, tyjo, dneska pro vás mám výzvu o to, kdo postaví ten největší bunkr. Kámo, ty si jako myslíš, že postavíš největší bunkr? Nemáš žádnou šanci a bochy už vůbec ne. No to si snad děláte srandu oba dva, snad já postavím ten nejlepší bunkr. No to určitě, máme na to 2 hodiny, zatím čau. Tak jo, rychle jdu vytěžit nějaký dřevo, protože to se mi rozhodně bude hodit. Dobře, tohle dřevo by mělo stačit jako na první dobu a víte, co bych chtěl postavit? Chtěl bych postavit asi nějaký podvodní bunkr, někdy pod vodou. OK, takže začnu rozhodně nějakým dřevem a postavím ten největší bunkr, co kluci viděli, nemají na mě žádnou šanci. OK lidi, takže oni si myslí, že dokážou postavit lepší bunkr jak já, no to teda v žádném případě. Jelikož Mikey prováděl v tom minulém videu a fakt mi to hodně vadilo, tak jsem se rozhodl, že budu dneska provádět taky. Tohle by mohlo stačit, takhle poslední dřevíčko, nice. Teď tady máme nějakou jeskyni, jo, perfektní, a tady ovce rovnou na postel, to bude ten nejlepší bunkr. Takže dřevo, rafťák, tyčky, sekirko a krumpáč, paráda. A ty tady jdu zabít ty ovečky, promiňte, já vás potřebuju. Tak bum, hotovo, ještě tady byla jedna. Kde se schovává tady? Nice, mám 3 vlny, to mám krásně na postel a jdu si natěžit nějaký kámen. OK, kameny, krumpáč, to bude rozhodně rychlejc. Nice, andezit, ten se bude hodit, to je pevný materiál, takže ten bunkr bude fakt hustý. A jak říkám, kluci nemají žádnou šanci, jelikož já jsem tady ten nejlepší builder. Tak jo, takže teďkon to tak vidím, že postavíme tady obrovský bunkr v této skále, která vypadá fakt dobře. Takže se tady nenápadně nastavíme kreativ. Tak jo, už mám kreativ, takže se na to asi rovnou můžeme vrhnout. No ale jestli chci postavit fakt ten nejlepší bunkr, tak musím zvolit ty nejlepší bloky. Takže to vidím na nějaký obsidian možná, to by mohlo dost dobře obránit můj bunkr. No a vidím to ještě na nějaký stone bricky. Tak jo, ale musím najít nějaký dobrý vhodný místečko pro ten podvodní bunkr. Cože? Jo, nějaká struktura tady, dobře. No dobře, tady asi nic není. Tak půjdu dál. Jo, lucerničky se mi rozhodně budou hodit. Tak jo, pojďte ke mně. Protože nechci mít jenom ten nejlepší bunkr, já chci mít i ten nejkrásnější bunkr. OK, tak to jsem takhle postavil vstup, no a teď tady musíme teda vymyslet, jak postavit ty redstoneové dveře. To bude trošku těžší, ale myslím si, že to zvládne. OK, postavíme takhle ty sticky pistny a to stejně musím udělat i na druhé straně. Dobře, tak už jsem to zapojil, takže to můžeme rovnou zkusit jako tady nenápadně zmáčknout a funguje perfektně. Takže teď si to akorát necháme otevřený, tady to zastavíme. Nikdo v životě nemá šanci najít tohleto, to je úplně skvělý. No a já si myslím, že můžeme se asi rovnou vrhnout na nějaký pořádný design. No, ty krása, tak tady tohoto vůbec nevypadá jako špatně. Teďko akorát to trošku protáhnout dál do té skály, no a potom použít tady tenhle ten luxusní obsidian. No a tady vidím rovnou úplně krásnou plošinku, kde bych mohl udělat ten bunkr. Takže nejdřív tady trochu vyklidím to pole a teď tady postavím nějaký vchod. No já si myslím, že parádní. Takhle vstup do bunkru je úplně krásný. Možná bych to tady mohl ještě takhle zvenku to trochu vystužit. Jo, to by mohlo být parádní takhle vyle schůdky, aby to pořádně drželo. Jakož tenhle bunkr musí být ten nejlepší bunkr na světě. Jo, to je parádní. No a teď budu potřebovat hodně dřeva na nějaký dlouhý žebřík. Kamenná sekirka se bude hodit a jdu na to. Teď budu potřebovat strašně moc tyček, strašně moc. Tak jo, 20 žebříku to by mohlo stačit. A teď musím kopat pod sebe. OK, porušuju základní pravidlo Minecraftu, ale to vůbec nevadí. Tak tady takhle žebřík až nahoru. No krása. Tohle teda budu muset taky ještě zrenovovat, ať to je rovnou pěkný. Jo, můj bunkr bude hlavně z cobblestone, jelikož cobblestone je prostě strašně pevný materiál a můj bunkr bude ten nejbezpečnější bunkr. Je zajímavé, co teď dělá Vochy, tyjo. Vochy určitě postaví ten nejhorší bunkr jako vždycky. Ty krása, tady to zase vůbec kluci nikdy nesmí dozvědět, že takhle tady podvádím. To by jinak bylo pěkně v háji. OK, trošku změníme tady materiál. Použijeme diory, protože je takový hezký bílej, to se bude hodit. Když tady uděláme tady tuhle stěnu, a bude to úplně perfektní. Tohle místečko vypadá fakt dobře, ale musel bych to fakt hodně těžit. Takže lopata a jdem na to. Dřevěnou lopatou to asi celý nevytěžím, takže budu potřebovat jít do kejvky. Vidím nějakou horu poblíž, takže to si mi rozhodně bude hodit. Ne, tohle je oficiálně nejlepší místo pro nejlepší bunkr. Dobře, nice. Tak jo, mezi tím, co jsem tady těžil, cobblestone. Našel jsem nějakou podivnou rudu. Vypadá to jako uran, nebo co to je vlastně? Kopr. Aha, tak to asi nebude nic
důležitýho, ale tyhle bloky budu pro jistotku potřebovat, protože, jak jistě víte, atomovka je složitá věc, takže jo. Tak jo, teď to tady všechno vykupu, ať můžu dát nějaký pěkný stěny a teď to jenom vyplním. Jo, perfektní, nice, jo, je to teda trochu z cobblestoneu, ale to vůbec nevadí. Teď tady musím postavit nějaký pořádný, úplně co nejvíc pořádný opancírovaný dveře, aby se do toho bunkru vůbec nikdo nedostal. Tak budu potřebovat tady krafťák, z toho si vykraftím tady ty tmavý dveře, jo, ty vypadají hodně pevně, jo. Možná tam pak ještě dám nějaký zámek. No a teď mě čeká hodně kopání. OK, paráda. Mám to vykopaný, mám tady takovou obrovskou místnost. A teď bych tady chtěl udělat ještě nějakou přepážku, která prostě očistí všechny návštěvníky nějakých nečistot. Takže podlahu bych mohl udělat tady z andezitu. Jo, třeba takhle, stěny klasicky z cobblestoneu, protože to je ten nejpevnější blok. No paráda. Ještě teda jednu stěnu. Pane bože, tenhle bunkr bude tak bezpečný. Vykraftím tady třeba nějaký čudlíky na design. Jo, to vypadá jako, že tady každý musí pomačkat nějaký kód, aby se mu otevřely dveře. A já to tady jdu nějak připravit. Nebudu lhát, vytěžil jsem toho docela hodně, ale tady je nějaký podivný portál. Dobře, nějakým způsobem se musíme nenápadně dostat. Takhle nenápadně prostě skočíme a doskočím to. Tak pojď. Jo, doskočil jsem to. Nice, dobře. Jo, takže co tady najdu? Možná bude tady nějaký vzácný loot. Nebudu lhát, dal jsem do pece iron, protože potřebuji nějaký železný krumpáč. Toho irona teda hodně nemám, takže musím šetřit. Tak jo, ale vypadá to, že potřebuji tyčinky, nice tyčinky. A vyrobíme trošku kvalitnější a lepší krumpáč. A jdu rychle vytěžit tyhle ty bloky. OK, uděláme si tady fakt jako pevný zdi z obsidánu. Protože to je uděláme dvojitý. Tady tohle to bude ten nejbezpečnější a nejlepší bunkr, co se kdy v Minecraftu postavil. Mikey a Boof nemají absolutně šanci proti mně. Krásu, to vypadá fakt dobře. Tak jo, teď jsem to akorát trošku ještě schoval, aby to nebylo hned vidět. No a tady to vypadá prostě dokonale, ty kráso. Tak jo, tohle bude to moje hlavní místnost a tady bych chtěl udělat nějakou obrovskou televizi, takže potřebuji nějakou vlnu. Tak super, běžím a ta televize bude třeba tady. Tady dělám takový opirátko. Ty tu bude chtít samozřejmě ještě nějaký pořádný gauč tady. No ale ta televize moc nefunguje, jelikož tady nemám žádnou elektřinu ani signál, takže to bych chtěl rozhodně rychle napravit. Jo, takže se budu muset dojít tady do obchůdku pro nějakou anténu a pro nějaký solární panely. Parádička, mělo by to být někdy tady tím směrem. A jo, tady to vypadá celkem jako nějaký prodejce elektřiny, jo, vypadá to jako blesk, takže jdem se tam kouknout. Jo, dobrý den. Dobrý den. Pane, já tady scháním nějaký solární panel a nejlíp ještě nějakou anténu. Jasně, není problém. A máš vůbec peníze? No, mám tady maximálně tak jedno uhlí. Za koho mi máš, okamžitě vypadni. Ne, počkejte, pane, prosím, fakt nemohli bychom se nějak domluvit. Já to fakt strašně moc potřebuju. No, jedna možnost by tady byla. Jo, jaká, povídejte. Všichni, co koukají na to video, musí dát okamžitě like a odběr. Pane bože, lidi, prosím, dejte rychle like a odběr. Jo, určitě ho už odali. No dobře, tady to máš. Děkuju, pane, moc si to vážím. Zatím na shledanou. Paráda, lidi, máme anténu a solární panel a rychle jdem to zapojit. Takže jo, bylo by to asi nebezpečný, pokud to rovnou tady. Chcete k tomu postavit nějakou věž, aby se tam nikdo nedostal. YouTube vypadá úplně parádní a snad se tam nikdo nedostane. Kaco, doufám, že ta televize bude fungovat. Jo, paráda, funguje. Tak to jsem mega rád, ale nebudu tu elektřinu moc plejtvat, radši ji vypnu a postavím si tady ještě asi nějaký poličky, abych si se mohl dát nějaký věci. Pane bože, co to bylo za výbuch, lidi? Mně se zdálo, že to bylo strašně blízko. Šlo to někudy odsaď, pane bože, co to bylo? Nebo že tamhle nějaký oheň, lidi, what? Já se tam jdu rychle podívat. Pane bože, to je nějaký letadlo. Cože? Pane bože, je tady nějaký dobrý loot, snad se tady teda nikomu nic nestalo. Tady asi nic, pane bože. Ale tady nějaká truhla, tady je. Pane bože, tady nějaká pirátská pistole a nějaký náboje. Yes, rychle, tady toho bude mnohem víc. Musím to lootit. Nice. Dobře. Žije někdo, halo. To je Mikey, what the fuck? Pane bože, počkat. Hoši, tady je strašně dobrý loot. Ani se nepřiblížíte nebo vystřelím, okamžitě jděte pryč. Kámo, Mikey, prosím. Mikey! Víš, jak tam volala Mikey? Dobře, Mikey, víš, to kašlo na tebe. Pokračuj, jdem. Pane bože, lidi, yes. Co tady máme? Nějaký úplně extrémní meč? Cože, tady nějaký krystal? Pane bože, tady spoustu dynamitu. Všechno tady to nepotřebný vyházím a všechno si to vezmu. Netherite armor. A co tady? Tady ještě spoustu nějakých součástek, paráda, penčetovaný banány, další armor, všechno si to vezmu na sebe. Pane bože, lidi, já mám teď nejsilnější vybavení. Paráda, to si musím někde doma pořádně schovat. Tak, tady takhle, a tady se to takhle všechno rychle schovám. Ať to nikdo nevezme, všechno si tam schovám, úplně všechno. Teď by na to nikdo nemusel přijít, paráda. No a jo, neříkejte mi, že to není nádhera.
Začíná to být nějak málo kyslíku, bude to chtít asi nějaký živý stromy, aby se mi tady nějak regeneroval kyslík, takže sakra, rychle ven. To bylo ofous, pane bože, tam se málem nedalo dýchat. Potřebuji najít nějaký sazeničky a trochu se tam udělat nějakou farmičku, aby se mi tam reprodukoval kyslík. Tak první stromeček a druhý stromeček. Paráda, už tady můžu aspoň trošku dýchat, takhle tohle rozhodně mu nebude stačit, takže ještě tady můžu postavit takhle dva keříky. No a takže postýlku máme hotovou, obýváček taky, no a chce to ještě nějakou kuchyni, kde si budeme moct připravovat nějaký jídlo. Tak jo, teď si rychle bude muset vytěžit tenhle celý les. Promiň lesíku, uměl jsem tě rád, ale potřebuju postavit tady svůj největší a nejlepší bunkr století! Takže promiň! Tak jo, tenhle celý lesík je pryč, ach jo, promiň. To byla taková magie střihu, ale koukejte, tenhle blok jsem nevzal jen tak. Protože díky tomuhle bloku můžeme vyrobit, dá se říct, TNT, ale trošku silnější. Protože na to, abych udělal tady obrovskou jámu, potřeboval bych nesmírné množství lopat. A to fakt nemám. Takže tenhle blok jde na to. Jdu rychle vykraftit takový trošku silnější TNTčka. Tak jo, něco jsem z toho nakutil, ale tyjo, utratil jsem toho docela dost, ale jako vytvořil jsem trošku lepší TNT. Teď to pojďme otestovat někdy tady, protože někdy tady bych postavil ten bunkr, dobře? My zkoušíme trošku slabší, ale jo, asi těch bloků budu potřebovat trošičku více, nice, tak? Jo, už to jede. Nice, už to jede. Super. Tak jo, jdem na to. Nevím, na kolik mi to vystačí, ale jako doufejme. Tak jo, hodím tam všechno, co tam je. Nice. Fialový a pojď. Tyjo, to je strašně silný. Oh, tyjo, nice. Tak jo, pojďme se kouknout, jak je to hluboký. Tyjo, tak tohle nám rozhodně nestačí, tyjo. Asi bych potřeboval něco silnějšího. Tak jo, crafting table a potřeboval bych vyrobit laboratoř, takovou menší jenom. Nice, a tohle všechno položím semka, protože teď potřebuju trošku cennější rudy. Dobře, takže jelikož tam ta místnost vypadá fakt podezřelá, podle mě kluci by přišli na to, že jsem podváděl, tak to tady trošku nazdobíme pavučinama. Aby to vypadalo, že to tady je opuštěný a nebezpečný. A snad kluky nenapadne tam jít. Tak jo, napíšeme tady jasný vzkaz. Nebezpečí úrazu. No a teďko nadizajnovat tady tu místnost a myslím si, že budeme mít hotovo. OK, a teďko teda musíme udělat něco ještě tady s tím letím. OK, tady tyhle ty bloky, tak pilíře by nemusely vypadat vůbec špatně. No, tak tady to nevypadá vůbec jako špatně. A vyrobíme trošku víc těch čestek. Trošičku víc, protože potřebuje trošičku víc rud. A asi by se mi to hodilo na takovou menší laboratoř. Takže jdu rychle, ale rychle postavit. Někdy tady bych to rychle takhle postavil, nice. Tak jo, něco jsem tady takhle úplně narychlo postavil, takže tohle jsou schody, které vedou úplně nahoru, abych měl takový krásný výhled semka. A dokonce jsem tady postavil tuhle cestičku, abych to měl pohodlnější, protože budu tam házet TNT. Tak jo lidi, trošku jsem upravil ty dveře, aby se neřeklo, takže teď když smažem tady tu páčku, tak se nám to krásně otevře. No a myslím si, že to vypadá naprosto dokonale. Tak jo, podařilo se mi vytěžit docela dost cenných rud, který se mi budou hodit na vytvoření reaktoru, ale musím někdy postavit ještě tu místnost, abych reaktor mohl vytvořit. A tohle vypadá jako to nejlepší místo, tak jdu na to. A tady bude teda ten náš reaktor, takže jdeme ho postavit. Tak jo, reaktor je téměř hotový a ten mi bude zaručeně vytvářet ty nejlepší TNTčka, abych mohl postavit ten nejlepší podvodní bunkr, takže jdeme to hned zkusit. Jak vidíte, je to docela silný, protože jsem našel fakt dobrý rudy. A připojení by mělo všechno fungovat, no dobře? Tak jo, něco se nám pěkně vykutilo, koukneme se, reaktor jo, je plný, všechno je hotový. A jo, tohle je to, co jsem potřeboval, takže si myslím, že můžeme začít stavět ten náš podvodní bunkr. Protože mám fakt silný TNT. Jdem na co? Wow! Tak jo, už to jede! Myslím si, že je to docela hluboký. Ty jo, tady je nějaký Ježiši, to je ta ruda! Prosím, já jsem jí potřeboval na reaktor, nice, už jí mám, nice. Ale víte co? Už je docela mě zajímá, jak je na tom vochy, protože tam byl docela divný na tom začátku, když jsme měli postavit ten bunkr, takže se půjdu kouknout. Všichni dobře víme, jak to dopadlo minule, takže radši se pro jistotku kouknu. Tak jo, dem. Nice, paráda, to je ta nejlepší kuchyně v tom nejvíc bezpečném bunkru. No ale jak jste si asi možná všimli, lednice je úplně prázdná a nemám z čeho vařit, takže bych tady ještě udělal takovou pořádnou farmu. A
Tak, takhle tady vodičku, hezky pěkně nekonečný zdroj. Tak tady to takhle musím ohrát. Sem půjdou třeba klasický semínka, sem půjdou takhle nějaký mrkve a ještě brambory, protože ty rostou mega rychle. Jo, paráda. No a když se na to koukám, tak nám už tady vlastně nic nechybí. Máme tady bezpečnostní systém, krásný lože, spoustu kytek, takže kyslík nám nedojde. Máme tady farmu i na jídlo, tady vodu na pití. Tady máme i filtr na vodu, linku, stůl na jídlo, všechno, televizi, funkční elektřinu, funkční anténu, skladiště, úplně všechno. Takže můj bunkr je dostavený a já tady musím říct, že to je ten nejbezpečnější bunkr na světě. Tak jo, koupnem se. Točí se, dobře, dobře. Počkat, nějaká chyba. Kámo, něco se kazí. Něco se zjevně kazí. Co jsem to udělal? Ne. Rychle do bunkru. Rychle do bunkru. Tak nějaký dřevičku se teda těžíme, parádička. Pane bože, lidi, co to sakra je? Pane bože, to jsou nějaký meteority. Ne, pane bože, lidi, rychle do bunkru. Pane bože, to je tady hned vedle mě. To bylo tak těsný. Pane bože, co to bylo? To jsem nikdy neviděl tolik meteoritů. Rychle zavřít poklop. Utíkám, musím se schovat. Pane bože, co to bylo? Musím být schovaný. Pane bože, jsem zvědavý, jak jsou na tom kluci, jestli tohle vůbec zvládli. Ještě že mám takhle pevný bunkr, lidi. Já doufám, že to vydrží. Pane bože, celý se to tady klepe. Pane bože, trochu se to sklidnilo. Já se jdu kouknout nahoru. OK, už se rozednilo a meteority, vypadá to, že už nepadá, já se jdu kouknout, co to udělalo. Dobrý, tady obchůdek elektrikáře je v pohodě. Pane bože, tady ty krátery, tady obrovský jámy, to dosáhlo úplně všude snad. Pane bože, tady to všude hoří. Cože? Ježiš, já doufám, že tady ani jeden z kluků neměl bunkr, protože to by úplně zničilo možná i ten můj. Ok, já jdu rychle zpátky, musím dostavit ten svůj bunkr. Tak jo, myslím si, že ta bejska je docela daleko, ale snad ji najdu. Snad mi to nikdo nezničí, ta moje bejska je fakt dobrá a hlavně ten reaktor je strašně drahej. Dobře, tak jdem. Tak, co tady hoří? Co to tady hoří? What the fuck? Nějaký obsidián, nějaká tajná base tady, nebo co to je? Počkej, vochy.cz. Kamo, to mi neříkejte, prosím vás! To mi neříkejte! Ne, on podvádí, Vochy podvádí! Vochy, čau kamaráde, co tady děláš? Stavím. Stavíš, jo, já se kouknu, dobře. A ty jsi nepodváděl, Vochy, že jo, Ne, já nikdy. Vůbec si nepodváděl, že jo, absolutně vůbec, jo? Ne, já nikdy vůbec. Jestli zjistím, že podvádíš, tak dopadneš stejně jako Mikey v minulém videjku, kámo. Tam dolů, radši nechoď, jo, jako pojď se podívat. Jo, já se kouknu. Vochy. Mám pro tebe takovou nabídku. Poslouchám. My, ty a já se spojíme. Postavíme tu nejlepší base, postavíme ten nejlepší bunkr, protože já mám reaktor, ty máš dobrou baseku a myslím si, že ta kombinace je fakt dobrá. No. Ty kráso, ale jako zní to fakt lákavě, jo, ale no to teda v žádném případě. Však budem dobrý tým, Vochy. Já mám TNT. Ty mi akorát závidíš. Já jsem vymyslel reaktor, kámo, který funguje, ten je plně funkční. Kámo, ale pojď, prosím, Vochy. Ne, já se tak naštvu. Dobře, víte co? Dobře, když mám ten reaktor, tak vytvořím tu největší jadernou bombu. Probudil se ve mně Oppenheimer, tak jdem na to. Tak jo, jdu zapnout 100% výkonu, ale potřebuji na to trošičku víc rud. Jdu je vytěžit a už to bude 100%. Ten Vochy mě tak strašně naštval, dobře. Já to snad nevydržím, dobře, jdu těžit. Tak jo, naštěstí mám tenhle skvělý hammer, který mi umožní nekonečně těžit, takže jsem toho natěšil docela dost. Tak jo, rychle se mi to celý tady vykutí, úplně celý. Nejlepší reaktor století. Tak jo, ale musím ho trošičku vylepšit, protože ten výkon bude o hodně silnější. Rychle postavím ještě tohle, aby bylo vidět, že tady je bunkr. Tak jo, konečně se to spustilo a ten reaktor dám semka. Bože, promiň, ale musím to udělat. Ach jo, a mizím. A takhle tam bločík a... Tak jo, snad mě všichni prominou. Půjdu aktivovat reaktor, funguje. Ty jo, sami jste viděli, jakou to mělo sílu. Jdu to aktivovat teda. Počkám asi na lepší počasí a půjdu na to. Tak jo. Právě jsem se stal smrtí. Okej, bunkr
Bunker je hotov, chilluju si tady. Možná bych se mohl trochu tady skoro už sklidit farmu, tady brambory už jsou skoro vyrostly, takže parádička. Pane bože, what? What? Co se sakra stalo? Kde je můj bunker? Jo, co to tady je za prach? To strašně smrý, fuj, co to tady je? Za kráter, cože? To si děláte srandu lidi. Pane bože, a pokud jste neviděl tohle video, tak rychle klikej.